Sexualita a vztahy v době karantény. To je téma, na které v současné době v České republice už probíhá i vědecký výzkum. A já sama jsem zvědavá, jaké budou jeho závěry. Tohle video chci věnovat právě sexualitě. Sexualitě v době karantény. A je mi jasné, že tohle téma je velmi odlišné podle toho, v jaké konstelaci se aktuálně nacházíte. Je velmi odlišné podle toho, jestli žijete s partnerem, a jestli žijete s partnerem a s dětmi, nebo jestli žijete s partnerem na dálku, nebo jestli žijete sami. A chtěla bych vám dát doporučení pro různé konstelace, ve kterých se právě můžete nacházet. A začnu asi těmi, kdo mají doma partnera i děti, protože je velmi pravděpodobné, že je to doba, kdy sice můžeme mít víc času, ale můžeme mít také mnohem méně času, zejména pokud se snažíte starat o domácnost, o děti, o to, aby se učili do školy a učíte je sami a současně třeba i o vaši práci, kterou máte dělat z domova. A je dost pravděpodobné, že za takových podmínek máte poměrně málo kapacity ještě nějakým způsobem vyživovat, a pěstovat a sytit partnerský vztah a sexualitu. A já bych tady doporučila snížit laťku. Pokud zrovna jste v období, kdy toho máte až nad hlavu, kdy jste přehlcení, kdy jste unavení, tak nechtějte po sobě a po partnerovi nějaké velké sexuální výkony, ale současně doporučuji na intimitu nerezignovat a vytvořit si taková setkání intimity, bych tomu řekla. Moje doporučení je netlačit sebe ani partnera či partnerku do vzrušení a sexuálních výkonů, ale vytvářet si momenty blízkosti a sdílení, protože to je možná právě to, co teď potřebujete. Vytvořte si chvíle, kde je dotek, kde je objetí, kde je přitulení, kde je masáž, kterou jeden druhému poskytnete. A to můžou být i velmi krátké časové úseky. Můžete si dát 5minutovou masáž zad nebo chodidel, ale vědomě vytvářejte ve vašem vztahu momenty i právě pro ten láskyplný vědomý dotek. Ať už je to ve formě hlazení, obětí, masáže, nebo že si vyjdete na krátkou procházku a držíte se za ruku. Chci vám moc doporučit, abyste to dělali vědomě a záměrně, pokud už to neděláte, protože naše těla ohromným způsobem vzájemně komunikují. A my si toho někdy nejsme vědomí a nedáváme jim příležitost. Moc přemýšlíme, moc si povídáme jeden s druhým, namísto toho, abychom se dotkli a jenom spolu byli a dopřáli ten kontakt a komunikaci mezi našimi těly. Pokud jste ve fázi, kdy jste unavení a máte toho až nad hlavu, tak já doporučuji, abyste se nezaměřovali na vzrušení v sexuálním životě, ale na vytváření blízkosti a intimity, protože potřebujete výživu do vašeho těla i do vašich srdcí. Pokud jste také v páru a nemáte děti, nebo nemáte doma děti, nebo jsou vaše děti už tak samostatné, že o nich ani nevíte, tak jste v prostoru, časoprostoru, kdy máte mnoho příležitostí pro to, abyste kultivovali váš vztah. A pro někoho to může znamenat takový pozvolný rozkvět toho vztahu, který se stane zkrátka díky tomu, že najednou jste spolu a máte víc času. A pro jiné páry to naopak může být obdobím, kdy se hodně věcí ještě vyostří, kdy to, co se zametalo pod koberec, je najednou na talíři a nějakým způsobem to volá o pozornost. A já bych k tomu chtěla doporučit, určitě nevytěsňujte témata, která jsou bolavá, která potřebujete řešit ve svém vztahu, ale současně je důležité si být vědomí toho, že kam jde naše pozornost, tam jde naše energie. A pokud bychom donekonečna dávali svoji pozornost tomu, co nám ve vztahu vadí, co nám chybí, co partner dělá či nedělá a je to špatně, tak poroste naše nespokojenost. A moje doporučení je, abyste se
se vědomě dívali i na to, čeho se vám ve vztahu dostává a tím směrem, co chcete tvořit ve vašem partnerství a současně i ve vaší sexualitě. Takže pokud jste ten případ páru, který teď najednou má spoustu času společně, tak buďte zvídaví, zkoumejte, čtěte knihy, pouštějte si videa, objevujte nové věci, ponořte se do vědomého milování, ponořte se do masáží, zkoumejte věci, které vás baví, které vás zajímají. Určitě pro vás můžu ze srdce doporučit svůj online program Tajemství šťastného vztahu, protože vy máte teď spoustu času na to, abyste ho studovali, abyste dělali cvičení, která tam jsou uvedená, abyste zkoumali společně ve světě intimity a současně se nechali provázet. Ať už je to skrze ten program, o kterém mluvím, nebo skrze to, že budete studovat knihy, které vás zajímají a zkoušet a zkoumat a rozvíjet se. Moje doporučení je přistupovat k tomu prožívání sexuality takovým zvídavým způsobem. Jako kdybyste o sexu ještě nic nevěděli a začínali jste na bílém papíře, na nepopsaném listu a zkoumali svoje tělo a partnerovo tělo takovým novým způsobem. Velkou výzvou pro nás, kdo jsme vyrostli v západní kultuře, je, jak se dostat z hlavy do těla. A my pochopitelně potřebujeme zapojit tělo významným způsobem, když chceme mít plné intenzivní zážitky v oblasti intimity. Takže je to i otázka toho, jak míň myslet a jak víc cítit v sobě a ve svém těle. Takže pokud ten čas máte, využijte ho a studujte, zkoušejte, čtěte, dívejte se a potom zkoušejte nové věci se svým partnerem s tím, že ten záměr je, ne abyste vyzkoušeli spoustu roztodivností, ale abyste posílili prožitek ve svém těle, což je skrz zapojení těla, skrz prohloubení dechu, skrz navýšení pohybu a zvídavost, kdy opravdu se snažíte nemyslet a spíš cítit, objevovat, vnímat, zkoumat. A pro vás je ideální čas dát si i takovou cestu, kterou já často doporučuji párům na kurzech pro páry, aby si dali 21 dní vědomého milování. A měli to jako praxi, což znamená, že se k tomu vracíme znovu a znovu, nezávisle na tom, jestli zrovna máme náladu, jestli se na to cítíme, což neznamená, že bychom se přemáhali a šli do toho na sílu, ale že se vědomě otevíráme do nějaké nové zkušenosti. Je to jako když chodíte na trénink, tak někdy se vám taky nechce, taky jste předtím takový pomalý, rozlámaní, nemusíte mít úplně chuť, ale většinou, když se do toho pustíte, tak jste pak šťastní a odcházíte nabití, plní energie, rozzáření a velmi často se přesně tohle děje i u praxe vědomého milování. Pak bych chtěla říct pár slov pro vás, kdo máte partnera, ale nejste teď spolu a znamená to, že máte vztah na dálku. V mezidobí jsem dostala zprávy i od hodně párů, které teď žijí, i přes hranici, kdy oba, dá se říct, uvízli v jiné zemi v době karantény a tak mohou udržovat vztah pouze na dálku a jakým způsobem zacházet se sexualitou v této vztahové konstelaci. Tak pochopitelně máte teď příležitost kultivovat tu sexualitu na telefonu, sexualitu ve videích, hrát si třeba i s tímhle tím jako novým způsobem, i pokud jste ho předtím neskoumali, a zkoumat, jakým způsobem můžete zapojit svoji fantazii, svoje slova, jak můžete vytvořit kontakt, i když je to pouze virtuálně, ale my pochopitelně i na dálku si spoustu můžeme předat. A moje doporučení je, abyste byli hraví, abyste byli kreativní. A současně je pravděpodobné, že vám bude chybět ten fyzický dotek. Tak jako může chybět těm, kdo partnera nemají a žijí sami
A ono to teď může být o to intenzivnější, protože najednou nemáme tolik rozptýlení v tom vnějším světě, nemáme tolik příležitostí, kam zajít, s kým se potkat. A zkrátka najednou ta samota může být o to silnější na všech rovinách, včetně těla, protože si nemůžete ani zajít na masáž jakoukoliv a ty doteky vám můžou chybět. Nicméně máte svoje vlastní ruce a přestože to není kontakt dvou lidí, tak dotek sama sobě může být také velmi vyživující a velmi láskyplný. Já bych vám chtěla doporučit, pokud žijete sami, abyste tenhle čas využili jako příležitost, jak prohloubit svůj vztah k sobě takovým vyživujícím, láskyplným způsobem. Je to čas, kdy se můžete naučit přijímat všechny svoje pocity, naučit se lépe znát svoje potřeby, naučit se naplňovat svoje vlastní potřeby. A to bych v podstatě doporučila všem jako přípravu na partnerský vztah, protože čím vyživenější v sobě vstupujeme do jakéhokoliv vztahu, tím radostnější a lehčí ten vztah potom bývá. Takže i když žijete solo a nemáte partnera, tak to pro vás může být období, které je plné lásky, protože vy ho budete cítit láskou k sobě na té emoční úrovni, ale i na úrovni fyzické. A do toho patří láskyplné doteky, masáž sebe sama, vzrušující doteky sebe sama. A já tohle doporučuji všem, i těm, co partnera mají, aby minimálně po určité období svého života vědomě zkoumali svoje tělo, aby zjistili, co to tělo oživuje, na co to tělo reaguje, co mu přináší radost a rozkoš a i jakou intenzitu radosti a rozkoši vůbec můžeme prožívat, protože většina z nás nežijeme tak naplno radost a potěšení ve svém těle, jak bychom mohli. A absolventi našich desetidenních výcviků Kortač ví, o čem mluvím, protože během zkušenosti, kterou dělají na kurzu, kde se 10 dní intenzivně pracuje s tělem a s dotekem a s pohybem a s dechem, tak najednou zjistí, že jednak to jejich tělo může cítit o tolik víc, než si vůbec mysleli, že je možné. A současně sebe sama díky té práci s tělem poznají mnohem, mnohem silnějším způsobem. A i vy, přestože jste v izolaci, můžete velmi hlubokým způsobem poznávat sama sebe na emocionální úrovni i na úrovni tělesné a zrovna tak poznávat a rozvíjet svoji sexualitu. A to bych vám chtěla ze srdce doporučit. Já mám tady v těch videích takový jako jemnější rámec, kdy nechodím do všech detailů, tak aby pro vás to video nebylo moc dlouhé, bylo stravitelné. Takže se vám vždycky snažím předat aspoň pár tipů, čeho byste se mohli chytit, čím byste mohli začít. A už nedávno jsem o tom mluvila v jednom videu. Když chcete prohloubit svůj prožitek, tak začněte u dechu. Prohlubte svůj dech. Dech je vaše cesta k životu a k cítění. Díky dechu budete víc cítit sebe sama, svoje pocity, svoje tělo. Dech umožňuje i pročištění od usazených, ještě dosud nevyjádřených emocí a dech přináší intenzitu do našeho prožívání. Takže když zapojíte láskyplný dotek těla a prohloubení dechu, tak začnete mít mnohem, mnohem hlubší prožitky. Tak to je moje doporučení pro vás. A ještě bych chtěla říct, že jakákoliv cesta toho, řekněme, sebezkoumání, osobního rozvoje nepřichází často sama od sebe, ale vyjadřuje určité rozhodnutí a určitou disciplínu v pozitivním slova smyslu, kdy my jsme ochotní zkoumat, cítit, vnímat, protože si z toho uděláme návyk, protože nečekáme, že se to bude dít samo od sebe,
ale máme takové odhodlání v sobě poznávat se vším všudy. A už jsem to jednou říkala, tak jako chodíme někdo na tréninky a cvičíme, někdo je zvyklý běhat a i dneska v době karantény já vidím každý den několik běžců pod okny, jak běží s rouškou, tak se stejným odhodláním a zaujetím můžeme prohlubovat jakýkoliv aspekt sebe sama. A i ti běžci ne vždycky mají chuť vyběhnout. Někdo vybíhá ještě před úsvitem, někdy je ještě zima, někdy dokonce prší. A ten běžec přesto běží. Vy, kdo běháte, tak asi víte, o čem mluvím. A zrovna tak můžeme rozvíjet i svoji vlastní sexualitu. Tím, že jsme zvídaví, tím, že jsme ochotní zkoumat, tím, že se chceme otevírat, i když to někdy bolí. A to pak zejména ve vztazích. Tak já vám moc držím palce, pokud vás tohle video inspiruje, tak ji sdílejte. Víc zdrojů najdete na mém webu denisapalečková.cz a přeju vám mnoho radosti a krásných prožitků i v této karanténní době.